Šusoji a vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme, jak jsem slíbil, trošku, možná zasněte. Z jednoho odběratele. Tady to Dneska tady budu dělat parkour. To je jen taky ledajaký parkour. Je to parkour speciál za jednoho odběratele. Konečně mám odběratele. Jo, je to fakt hustý. O tom jsem snil. No dobrý. Ale proč tady vlastně natáčím? Protože mám toho jednoho odběratele. Tady. Přímo tady. Tamhle. Jo, tam se bude natáčet. Tam je nějaký potůček. Takže jdeme na to. Jo. Jdeme na další. Kameramane, stoupni si na lávku, ať se dobře vidět. Co si dělám, ty pičo? U Blajda tady má držáček na vyprošťování. Honzo? Dobrá? Ne? Já ti jenom ukážu, že to dám já. Je máš uhnout. Neblbej, dobře. Kámo, ty jdeš jak invalida. Možná v té invalidě jednou skončím. To je jasný. Pusto. Ale stojí mi to za to. Dělám to pro vás. Klidně pro vás skončím do invalidy. Jo. Dávejte lajky, jestli se vám to líbilo. Jestli se vám to líbilo, tak jděte